vážím si tady toho fóra, protože každý z vás něco ví a dovolím se teď zasadit to, co my tady děláme, trochu do souvislosti. My jsme začali ráno krásnou přednáškou vlastně fyzika, lasery, materiálový výzkum, kde ty hrany jsou naprosto ostré a ty vztahy podle mýho se tady velice exaktně taky jako popsat. Jo. Teď jsme měli tady krásnou další přednášku na úrovni těch společenských věd, kdy podle mýho je to docela těžký exaktně popsat vlastně vztahy a jejich vzájemné vztahy, kolikrát se ty hrany hledají. A to, co my děláme v té biomedicíně, tak my vlastně ty hrany, bych řekl, jako i dost známe, ale moc často je se nám ještě úplně jako nedaří popsat. Jo. A ten náš program toho preklinického testování, který jsem měl teda tu čest těch 7 let vést, tak se snažil přiblížit na té nejpragmatičtější možné rovině biomedicíně k tomu, aby z toho, co my děláme, jsme se dozvěděli co nejvíc, aby z toho něco bylo, ale na druhé straně, aby z toho nebylo jenom to praktické využití, ale bychom taky založili něco do budoucna, abychom už v průběhu toho programu využili toho, co jsme se naučili k tomu, aby se to nějakým způsobem někam jako natáhlo. Tak já teď vám ukážu velice rychle, co se nám v průběhu těch 7 let dařilo nebo nedařilo. A začnu tím, jaká je vlastně situace v České republice v oblasti preklinického testování potenciálních léčiv. Já myslím, že si všichni uvědomujete, že naše situace je poměrně tristní. V Čechách neexistuje pořádná velká farmaceutická firma, která by byla schopná financovat výzkum od začátku až do konce. Zentiva, když teď budu mluvit trochu jako lidově, tak to ty přibalují prášky. Oni dokážou třeba udělat trošku lepší kompozici těch léků, aby se to vyplatilo komerčně, ale žádný výzkum to není. A tady tím končíme. Takže vlastně my, pokud se teda bavíme o vývoji léků, tak si musíme uvědomit, že ty náklady jsou obrovské. Tenhle ten obrázek já jsem připravil asi před 5 lety. Teď si myslím, že ty náklady už 2x vzrostly. Určitě by nám to lépe komentoval pan místopředseda Havlas, ale myslím, že ty náklady budou minimálně 2x. A v České republice teda lze provádět zejména ten preklinický výzkum a zejména v této oblasti. Takže když my nakonec na začátku máme nějakých 10 000 nějakých kandidátních léčiv, tak potom se to postupně zužuje a během té pipeliny na konci z těch 10 000 léků v průměru, těch kandidátů v průměru dostaneme k jednomu léku po 10-15 letech, který skutečně má to klinické uplatnění. A kde my se můžeme uplatnit díky těm našim možnostem, tak to je právě v tom testování toho, jak jsou ty kandidátní látky prospektivně, jak jsou perspektivní, a máme na to řadu standardních teda už testů, jsou tady určité kroky, kdy my v tom našem programu jsme se vlastně pohybovali v této oblasti, kdy jsme se snažili najít pomocí zavedených testů léčiva nebo prospektivní léčiva, zejména potom v testování na malých laboratorních zvířatech, ale jak vám ukáže kolega Werner, v malinkém zlomku případů se díky teda jejich nasazení podařilo dojít až do té fáze klinického testování. Hlavní cíle našeho programu byly koordinovat spolupráci mezi ústavy akademie při vývoji kandidátních léčiv a jejich komplexního preklinického testování. To tady nebylo. Tím pádem posílit tu synergii 1+1 = posílit spolupráci mezi akademickým a komerčním sektorem. A co bych řekl, že bylo to hlavní, tomu to usnadnit uvádění do praxe kandidátních léčiv, které vznikají především v akademických ústavech a také ve spolupráci s komerčními partnery. Jsem velice rád, že se nám podařilo dát dohromady velice silný spolek, který se skládá ze 4 ústavů akademie,
ten fyziologický ústav fungoval jako koordinátor, potom v tom konzorciu je ústav molekulární genetiky, je tady přítomna paní doktorka Šárka Suchanová, biotechnologický ústav laboratorní syntézy, je tady přítomný kolega Werner a potom je tady taky ústav živočišné fyziologie a genetiky, je tady přítomen kolega Juhás. Tady ty tři jména, která jsem tady červeně zdůraznil, to jsou pánové, kteří mě pomohou s tou prezentací, čímž také se vám nám podaří demonstrovat, že jsme tým, který spolupracuje a jsem velice rád, že mohu teď předat slovo kolegovi Čajkovi, který, a porobinte, to ještě neudělám, tady ještě se zmíním o tom, co děláme v tom fyziologickém ústavu. My tam máme oddělení biologických kontrol a my jsme na začátku v oblasti toho standardního testování těch potenciálních léčiv. Je tady paní doktorka Žufanová a my máme takovou baterii standardních testů na malých laboratorních zvířatech. A co se nám podařilo udělat v rámci strategie, díky panu inženýrovi Prchalovi, který už bohužel tady není mezi námi, že jsme získali jako první akademické pracoviště certifikát takzvané správné laboratorní praxe, což je velice administrativně náročná věc a vlastně je to potřeba k tomu, aby se ta preklinická ty látky, které jsou v tom preklinickém testovacím procesu, dostaly do takové fáze, že potom se už s nima dá jít přejít do kliniky. Takže tam je potom potřeba, aby se to dělalo za určitých velice administrativně, ale i technicky náročných podmínek. My jsme tedy jako certifikované testovací zařízení a díky tomu také potom mohou být ty testy v režimu správné laboratorní praxe prováděny v Ústavu molekulární genetiky a v centru Pigmont, o kterém bude mluvit pan kolega Juhás. Takže ta správná laboratorní praxe zajišťuje uniformitu, konzistenci, reprodukovatelnost a kvalitu těch testů, což je naprosto základní v této oblasti. Tak. A teď už se ještě dostanu k tomu, co jsme tam vlastně dokázali v tom oddělení biologických kontrol za těch 7 let, tak vidíte, že jsme měli řadu zakázek, jak od těch akademických pracovišť, tak od soukromých firem. A když se zhruba podíváme na to, v jaké oblasti se pohybujeme, do jaké oblasti ta naše kandidátní léčiva mířila, tak zejména to byla do oblasti teda léčby nervových onemocnění, ale také onkologie, infekční onemocnění, stárnutí a ostatní onemocnění. A nakonec vám ukážu, že se dostáváme i do oblasti metabolického kardiovaskulárního výzkumu. Teď mám tedy konečně možnost představit vám inženýra Tomáše Čajku, který je velice významný vědec, tady se mluvilo o excelenci, tak Tomáš je mezi 40 nejlepšími vědci do 40 let, mezi analytickými chemiky celosvětově a Tomáš nám řekne, co tam zavedl. Dobrý den, děkuji za úvod a já bych se tady posunul v té přednášce. Tak, jak jsme vůbec začínali? Já musím říct, že ještě když jsem byl na UC Davis, tak to byl můj takový sen začít budovat laborku s prominutím z holých zdí. A já můžu říct, že díky FGU se mi to taky povedlo. Takže když se podíváme, jak to vypadalo někdy v roku 2017, tak opravdu kromě těch zdí a laboratorních stolů tam nic moc nebylo. Pak ale následně díky investici z Akademie věd se podařilo zakoupit kapalinový chromatograf a hmotnostní spektrometr, který je vlastně naprosto esenciální pro právě analýzu léčiv anebo potenciálních léčiv. No a samozřejmě k tomu souviselo ještě další i drobnější laboratorní zařízení. Takže v podstatě potom už ke konci toho roku 2017 jsme začali nějakým způsobem pracovat na té metodice. Tak, jakým vlastně způsobem se my vůbec k tomu správnému SLP režimu můžeme dokopat, nebo co to vůbec obnáší? Takže jednak jsou to první dvě části, které jsou do jisté míry neregulované a ty souvisí s přípravou, kdy musíme samozřejmě mít nějaký vhodný přístroj, který budeme používat. Samozřejmě, a to je taky důležité, není to jenom o tom koupit, já nevím, za 20 milionů stroj, ale taky musíte mít personál, který bude kompetentní a schopný obsluhovat.
No a potom samozřejmě musíte mít nějaké úvodní portfolio metod, to znamená být taky experty na vývoj analytických metod, protože potom na základě toho přestupujete už do té části regulované na základě nějakých dokumentů Evropské lékové agentury, kdy vlastně vy provádíte validaci těch analytických metod a následně ty metody se snažíte aplikovat na nějaké reálné matrice a problémy. Tak a jenom pro takovou informaci, jak vlastně to léčivo měříme. Takže já jsem si sem dal takovou schematiku, kdy asi nejčastěji, co analyzujeme, je plazma, ať už je to z myší anebo z potkanů. Takže ta plazma, kterou dostaneme v těch vialkách, tak je to obvykle samozřejmě podle složení hlavně voda, ale jsou tam kolem 7% proteiny, je tam řada metabolitů. No a to léčivo tvoří velmi malou komponentu, ale jak víme, ty léčiva jsou samozřejmě velmi biologicky aktivní a když se podíváme na ty koncentrace, tak v podstatě jsme z nějakého mikrogramu na mililitr, ale samozřejmě v dnešní době se snažíme vyvíjet taková léčiva, aby vlastně ta dávka byla co nejmenší a vysoký účinek. Takže se s tou koncentrací dostáváme klidně ještě o jeden nebo i dva řády dolů a tím pádem vlastně i ten stroj vlastně musí být tak citlivý, aby skoro dokázal stanovit tu jehlu v kupce sena. Tak a jak teda postupujeme, takže na začátku máme ten vzorek je zcela nevhodný pro tu přístrojovou platformu, kterou máme, takže musíme začít něco dělat. V první části začneme extrahovat, díky které se zbavíme hlavně těch proteinů, no ale kromě toho léčiva velmi často izolujeme i metabolity, to si můžete představit od aminokyselin, cukry, nebo jsou tam třeba i komplexní lipidy, a ty nám samozřejmě zase tu analýzu můžou ještě do jisté míry zhatit. Takže proto použijeme nějakou separační metodu dělení, v tomhle případě kapalinovou chromatografii, kdy se nám podaří hezky odseparovat to léčivo od těch rušivých metabolitů, kterých tam může být třeba tisícovky. No a následně už pomocí hmotnostního spektrometru látky zdetekujeme a pomocí nějakého certifikovaného standardu uděláme identifikaci a kvantifikaci. To znamená, že reportujeme pak absolutní koncentraci daného léčiva nebo potenciálního léčiva. Tak, co se týká už potom vlastního toho postupu, tak má to zase řadu různých, dejme tomu od administrativních až pro ty praktické aspekty, takže samozřejmě velmi důležitá část vzorkování. Vzorkování je to velmi často to nejnudnější, co i když se probírají přednášky. Nicméně vždycky si musí člověk uvědomit, že pokud něco udělá špatně už tady v tomhle úvodu, tak cokoliv, i když bude mít super instrumentaci, tak stejně ty výsledky nebudou kvalitní. Takže po tom vzorkování už se přidává ta příprava vzorku, kdy se musí třeba i v případě těch tkání zamezit nějaké kontaminaci křížové, aby v podstatě ve vzorku, kde nic nemá být, se omylem nepřeneslo z toho předchozího vzorku právě to léčivo. Následuje potom to testování podle jasných nějakých specifikací a protokolů, no a následně samozřejmě vždycky kontrola dat, schvalování, no a v neposlední řadě je to i ta archivace dat, protože podle různých těch nařízení musí být třeba ta archivace i během 10 let, takže aby samozřejmě i po tady téhleté, během téhleté doby se ta data dala nějakým způsobem dohledat a zkontrolovat. Tak velmi důležitá část právě během toho SLP testování je takzvaná validace a v podstatě, když se podíváme na z těch různých nařízení, co všechno se musí sledovat, tak je takový nekončící seznam. Samozřejmě je to potom i časově, i finančně náročná operace tu validaci provádět. Ale ve finále v principu se jedná o nějaké důkazy všech těch záznamů, že máme nějakou jistotu, že když pak ten zákazník otevře tu finální zprávu, která může mít prostě desítky stránek, ukáže na jednotlivé číslo, tak jste schopni dohledat do všech primárních dat a dokumentací, kdo to dělal, jestli nebyl pokažený mražák, jestli fungoval stroj a tak dále. Takže je to velmi časově náročné a v podstatě, co se týká těch chemických analýz, tak jsme byli opravdu prvním vůbec akademickým pracovištěm v rámci České republiky, protože všechny ostatní jsou jenom obvykle jako komerční společnosti.
Tak, to, co já musím hlavně vyzvednout, a když jsem nastupoval na FGU, tak když jsem slyšel oddělení biologických kontrol, tak jsem si říkal, to bude jenom taková okrajová jako kdyby záležitost. A musím říct, že jsem to hrubě podcenil, protože musím říct, že během těch let se vyvinula úplně perfektní spolupráce. Ale nebylo to jenom s tím oddělením biologických kontrol, ale i s těmi dalšími spolupracujícími pracovišti. A vlastně ta úplná naprostá synergie byla právě na tom testování toho mitotamu, o kterém bude více do detailu mluvit doktor Werner, ale říkám, bylo to opravdu velmi perfektní spolupráce na těch jednotlivých úrovních, které ty oddělení jsou schopny zajišťovat. Tak, co se týká těch výstupů, tak ty metodou, kterou jsme vyvinuli právě už v rámci i té SLP akreditace na analýzu toho mitotamu v tkáních, tak byla i publikována s tím, že ta znalost analýzy léčiv se nám potom i začala vyplácet v dalších publikacích, kde kromě třeba toho metabolomického a lipidomického profilování následovala velmi často i detekce různých léčiv. Následně, to zase tím, jak se vzrostla i kompetence toho personálu a já bych řekl i mne samotného, tak jsme začali zavádět i různé analýzy léčiv jako takových. Máme i dvě současně běžící grantové aplikace, kde právě ta analýza léčiv je dost stěžejním částí. Tak, co se týká ještě, kde jsme dál jako pokročili, co se týká těch vývoj těch metod, tak měli jsme řadu spolupracujících pracovišť, pro které jsme v rámci komerčních aktivit ty metody vyvíjeli, plus se analyzovaly pak ty reálné vzorky. No a samozřejmě to oddělení metabolomiky, kromě teda vývoje a metod pro ty léčiva, takovou tu základnu je potom to metabolomické a lipidomické profilování. A ještě bych dodal, že vlastně na základě i v té strategie tak opravdu hodně zrostla jako ta úroveň celé té laboratoře a díky tomu jsme potom i v rámci dalších projektů mohli třeba požádat o další instrumentaci, protože opravdu ten zájem o ty analýzy, ať už metabolomické, anebo právě toho těch léčiv, hodně vzrostl. Takže tady bych chtěl opravdu velmi poděkovat Akademii věd a myslím si, že opravdu ta investice do FGU, když to vemu jako z mého pohledu, třeba a nákupu té drahé instrumentace, si myslím, že mnohonásobně vyplatila. Tak, tady bych poděkoval za pozornost a pozval bych kolegu Wernera na další část. Dobrý den, tak děkuji za slovo. Moje jméno je Lukáš Werner a jsem vedoucí, nebo teďka už bývalý vedoucí servisní technologické laboratoře, která byla součástí programu preklinického testování léčiv. A dřív, než vám přiblížím roli naší laboratoře v tomhle programu, tak tím, že jsem profesí chemik, bych malinko nastínil, co to vlastně jsou léky, nebo respektive jak léky vypadají. Většina léků, které můžete koupit v lékárně, patří mezi takzvané malé molekuly a tyto látky se připravují chemickými postupy, většinou metodami organické syntézy a to je právě ten důvod, proč byla chemická laboratoř součástí tohoto programu. Naše historie se datuje do roku 2016, kdy se právě díky podpoře Akademie věd podařilo v budově Biocevu ve Vestci u Prahy adaptovat prostory pro syntézy nových biologicky aktivních látek. A zejména teda s přihlédnutím, že pro preklinický vývoj je nutno dodávat látky v nějaké certifikované farmaceutické kvalitě. V té době to byl poměrně ambiciózní krok, protože to byl rok 2016 a já bych chtěl tady poděkovat paní profesorce Janě Pěknicové, bývalé ředitelce biotechnologického ústavu, že vlastně měla odvahu k tomu spojení chemie a biologie. My jako pracovníci laboratoře jsme v úvodní fázi dostali možnost pracovat na nějakých jakoby vlastních projektech a vynálezech, ale postupem času se k nám do skupiny dostali i jiná témata z jiných pracovišť a jiných institucí. Samozřejmě pro úspěšný vývoj nějakých léčivých látek nestačí jenom chemie, je potřeba sdílet znalosti z různých vědních oborů, což vystihuje toto schéma a většinou všechno začíná někde v oblasti
molekulární biologie vlevo nahoře, která nám vlastně říká, jaké místo v organismu nebo v metabolismu bychom měli cílit, aby jsme dosáhli vyléčení nějaké choroby. Naopak medicinální chemie se vždycky pokouší vytvořit novou molekulu, která toto potenciálně zajímavé místo umí zasáhnout. Dalším důležitým oborem je fyziologie, která pak studuje, jak nová látka v organismu působí, kde přesně působí a jak se její účinky projevují. No a celé to zastřešuje farmakologie, která v závěru hodnotí, do jaké míry lék funguje, kde přesně funguje, jaká je například jeho optimální dávka, anebo také to, jestli má nějaké vedlejší účinky. Naše laboratoř se věnovala převážně té oblasti medicinální chemie a farmakologie a musím říct, že teda přesto, že to schéma vypadá poměrně komplexně, tak ta počáteční fáze toho programu proběhla překvapivě hladce a my jsme byli velice rychle schopni se jakoby skoordinovat s těmi ostatními pracovišti a ostatními odbornostmi a dát dohromady perfektní tým lidí, který byl schopen řešit poměrně komplexní projekty. Tím, že jsme si řekli, že většinou cesta léčiva začíná v oblasti té molekulární biologie, tak bych chtěl také zmínit některá témata, která vlastně byla díky programu AV21 v naší laboratoři podpořena do větší či menší míry. Začal bych dámami, například ve spolupráci s IKEMem a doktorkou Soňou Hubáčkovou se řešilo téma stárnutí. Zajímavé bylo také téma metastazování a cirkulujících nádorových buněk ve spolupráci s fakultní nemocnicí Královské Vinohrady a s doktorkou Katkou Kološtovou. Intenzivní spolupráce byla i s Karlovou univerzitou, kde se řešilo několik výzkumných projektů, například tady s laureátem České hlavy za inovace, profesorem Brábkem, a také velice zajímavé projekty v oblasti antiparazitálních látek, doktor Šuťák a doktor Zoltner. Nicméně ze všech těch projektů dva se do jisté míry vymykaly zejména proto, že se je podařilo dotáhnout do opravdu pokročilé fáze a aplikace už v lidské medicíně. Tím prvním projektem je ve spolupráci s Jirkou Neužilem z Biotechnologického ústavu protinádorová látka Mitotam a druhým zajímavým projektem vpravo dole je příprava protinádorových fosfolipidů ve spolupráci s manželi Dvořákovými z Ústavu molekulární genetiky. Tady bych sem chtěl říct, že ty fotky, které vidíte napravo, že to nejsou vlastně obrázky z internetu, ale že to je reálná fotografie nějakého produktu, který se podařilo dostat k pacientům. Asi je intuitivně pochopitelné, že pokud se výsledek výzkumu má dostat z té laboratoře až do nějakého uplatnění, tak je k tomu nutné obrovské množství práce a kompetencí, což by měl demonstrovat tento slide plný špatně čitelného textu, jenom proto, aby bylo vidět, jaké množství různých dílčích studií, činností, analýz je potřeba zařídit, aby se opravdu něco dostalo až k člověku. A protože vývoj léčiv je mezinárodně regulován, tak to často obnáší i spolupráci s některými komerčními firmami, protože oni často mají různé specializované certifikované analýzy, které vyžaduje Státní ústav pro kontrolu léčiv. Když se na to podíváte, tak vlastně ta náročnost toho procesu je jeden z důvodů, proč většina těchto projektů trvá, nebo toho uplatnění trvá 5 nebo více let. A já se to teda pokusím shrnout to v období na jednom slajdu, kdy naznačím, jak vlastně probíhala ta součinnost mezi různými ústavy. Máme vlevo nahoře vlastně nějaký počátek projektu, kdy byla identifikovaná nová látka s protinádorovými účinky a právě díky experimentům v centru PIGMOT v Ústavu živočišné fyziologie na vyjma primátu asi nejlepším zvířecím modelu nebo nejpodobnějším člověku a díky analýze těch získaných dat a vzorků a tkání v centru preklinického
testování, například tady v laboratoři u Tomáše, se podařilo identifikovat, že tato konkrétní látka má stabilní a vysokou koncentraci například v ledvinách, což napomohlo zacílit jakoby další klinické směrování toho našeho výzkumu. A všechny tyto laboratorní výsledky pak byly ověřeny ve fakultní nemocnici Královské Vinohrady na opravdu reálných nádorových buňkách izolovaných z reálných pacientů, což vlastně demonstruje, že sdílení těch kompetencí mezi institucemi a ta součinnost nám umožňuje získat velice robustní data, která mají potenciál opravdu pomoct lidem. Já bych tedy shrnul, že jako opravdu finálním výstupem tohoto programu došlo k tomu, že z jednou z těch zmíněných látek s mitotamem bylo zahájeno klinické hodnocení, které schválil Státní ústav pro kontrolu léčiv. Ten druhý preparát z laboratoří Ústavu molekulární genetiky byl zase schválen Státním zdravotním ústavem jako dietní doplněk pro onkologicky nemocné pacienty. A tu kvalitu těch získaných dat bych chtěl demonstrovat například tady na tom obrázku počítačové tomografie, kde taková informace ke klinickým studiím je, že do onkologické studie fáze 1 vstupují vždycky nevylečitelně nemocní pacienti. Jsou to lidé, kteří mají vyčerpané všechny léčebné možnosti a my třeba v tom našem případě vidíme, že konkrétně u toho jednoho pacienta došlo během 9 měsíců ve studii k opravdu významné regresi toho nádorového onemocnění. A tohle platilo obecně u všech pacientů s nádory ledvin, kteří vlastně měli nějaký klinický benefit, buď se jim signifikantně prodloužila délka života, a nebo, pokud je nám známo, dva z těch pacientů žijí v podstatě, dva z těch nevyléčitelně nemocných pacientů žijí v podstatě ještě 5 let po té studii. Čili dá se říct, že tohle demonstruje kvalitu těch dat získaných v tom předchozím procesu. A také bych, protože žijeme v době, kdy se samozřejmě všechno nějakým způsobem hodnotí nebo počítá, bych chtěl zmínit, že díky tomuhle programu došlo i k docela významné popularizaci české vědy a těch projektů, které se do toho zapojily. A v podstatě médii proběhlo hodně článků nebo reportáží, nebo mohli jste slyšet i nějaké podcasty. Tady například u nás v laboratoři byl na návštěvě Václav Moravec, což byla taková docela pěkný zážitek. Takže ten program splnil i ten účel, řekněme, nějaké osvěty, ale samozřejmě hodnotí se i ten vědecký dopad, který byl poměrně příznivý, protože jsme se autorsky nebo spoluautorsky podíleli na řadě pěkných publikací, někdy z těch nejprestižnějších nakladatelství, jako Nature nebo Lancet. A samozřejmě k tomu všemu, s tím vším souviselo i nějaké grantové financování a nebo vznik duševního vlastnictví. A což myslím, že ani takové ambice jsme v úvodu toho našeho participování jakoby neměli. Závěrem jenom krátké hodnocení. Samozřejmě jsou tady jednoznačná pozitiva. Opravdu se některé nové léčivé látky podařilo zařadit do klinického hodnocení. Ta zpřízněná pracoviště byla certifikována certifikátem správné laboratorní praxe, jako v podstatě první akademická pracoviště v Čechách. A dal se dohromady tým odborníků, kteří opravdu pokrývají široké portfolio znalostí v oblasti toho preklinického a raného klinického vývoje. Samozřejmě pro tu korektní zpětnou vazbu je potřeba říct i některá negativa z toho procesu. Asi všichni víme, že je hodně problematické financovat buď projekty, které jsou hodně komplexní, o což se teda pokouší strategie AV21, anebo projekty, které jsou hodně dlouhodobé. Takže tento poznatek, který jsme si jak ověřili i při té naší práci, a bohužel musím říct, že přes veškerá ty pozitiva, veškeré ty
výsledky, které jsem tady ukázal, byla vlastně naše laboratoř zrušená ze strategických důvodů s tím, že rozvoj těchto programů by do budoucna asi už nebyl žádoucí, což je trošku jako smutné zakončení, nicméně poukazuje to na to, že ještě v oblasti transferu těch vědeckých výsledků je potřeba přece jen ještě trošku na tom zapracovat a opravdu se snažit, aby některá ta špičková témata, která v Čechách bez pochyby jsou, byla podpořena. Čímž bych chtěl poděkovat za pozornost a předat slovo kolegovi Štefanovi Juhásovi z centra PIGMOT z Ústavu živočišné fyziologie. Všechny vás srdečně zdravím. Vážená předsedkyně, dámy a pánové, organizátory projektu AV21, děkuji Lukáši za úvod. Taky mě to mrzí, co se stalo, ale chtěl bych říct, že prostě se snažíme a vlastně celý ten projekt, alebo to, že jsme byli zapojeni do tohto projektu, bylo skvělý, protože jsme měli možnost prostě vlastně jako kdyby ustanovit prostě podmínky správné laboratorní praxi u nás na Ústavu živočišné fyziologie a genetiky. Já osobně jsem teda, pracuju teda už asi 15. letem v téhle laboratoři. Ta laboratoř ještě s několikama dalšími je součástí centra PIGMOT a sídlíme teda v Liběchově. Co bylo vlastně jako, vlastně čím vlastně se zabýváme, nebo prostě čím jsme přispěli k tomuhle programu, je to, že jsme otestovali to léčivo Mitotam a ty výsledky byly publikovány a byla to skvělá práce, protože prostě dostali jsme zpětnou vazbu a viděli, že jsme něčemu pomohli. Sami dobře víte, že prostě miniaturní prasata jsou prostě z etického a ekonomického hlediska prostě ideální variantou v dnešní době. Je prostě na rozdíl od třeba z primátů a pejsků. Je to prostě vlastně jako kdyby nutnost při otestování jakékoliv léčiva prostě použít nějaký velký zvířecí model. Je to skvělé, že ty naše mini prasata v Liběchově prostě nejsou ani moc malá, ani moc velká a disponujeme různou velkou paletou či už genetických linií nebo prostě wild type zvířat. Já se omlouvám. Na tomhle tom snímku můžete vidět prostě, čím vším se v naší laboratoři zabýváme. Začínali jsme poškození míchy a poškození mozku, či už ischemickým a traumatickým a jejím prostě terapii prostě kmenovýma buňkama třeba s firmou Neuralstem. Taky spolupracujeme s rozličnýma pracovištěma prostě v České republice. Hlavně jsou to lidi z fyziologického ústavu, který u nás testují prostě různé biomateriály, či už kostní nebo kožní. Velkou prostě paletou a vlastně výzkumem, který se prostě probíhá teďka v momentální době, je prostě oční výzkum u nás a disponujeme prostě genetickými modely pro Usher syndrom a Stuttgartovou nemoc. Co nás jako laboratoř prostě dostalo, teda vlastně ty experimenty, které probíhaly, dostaly do kliniky se, je to Huntingtonova nemoc a transgenní linie. V současné době ještě se snažíme vytvořit transgenní model pro holandskou mutaci a nemalou části se prostě v součástí naší laboratoře prostě i spolupráce s gastroenterologií, teda předními gastroenterologií a chirurgií v České republice. Začnu Huntingtonovou nemocí, asi dobře někteří víte, o jakou nemoc jde, je to smrtelná nemoc, která způsobí degeneraci z začátku teda v bazálních gangliách, ale postupně k atrofii celého mozku. Je to prostě nelečitelná nemoc a v současné době probíhá intenzivní výzkum téhle nemoci. Co se nám povedlo teda v roce 2009, bylo to, že jsme vytvořili první transgenní linii pro tu Huntingtonovou nemoc, kde byl pomocí lentervirové transgeneze vnesen prostě část lidského mutovaného Huntingtonu ze 124 CAG repeticemi. Co bylo vlastně skvělé s tímhletým modelem, i vlastně takhle prostě všechno má svoje klady a zápory, což vlastně jsme očekávali, byl ten fenotyp tyhle nemoci, který probíhá i u lidí, ale ten se prostě nedostavil. To znamená, že
pro ty prasátka je to dobře, protože vlastně neumírají a nemají tu neurodegeneraci, ale co je vlastně skvělý pro to testování terapie alebo do budoucna, kdyby prostě někdo něco chtěl, tak je to vlastně testování ty terapie na těchto mini prasátkách, protože pořád exprimují ten lidský mutovaný Huntington a ten je možné jakýmkoliv způsobem snižovat. Takže co se nám vlastně povedlo, byla spolupráce s firmou Unicure, která došla až do kliniky, tak vlastně použili jsme genovou terapii na báze AAV vektorů jako nosičů a mRNA, která prostě interaguje s mRNA pro mutovaný lidský Huntington. Ty výsledky byly skvělé a i po roku od aplikace, jednorázové aplikace tohohle léčiva prostě do striáta, prostě tam bylo prostě masivní snížení mutovaného Huntingtonu, čiž v rozličných částech mozku, ale především v místě aplikace. V roce 2019 vlastně pro tuhle tu terapii, která se testovala u nás v Liběchově, prostě byly schválené klinické zkoušky a od roku 2021 bylo už 44 lidí inikováno nižší alebo vyšší dávkou téhle genové terapie. Co je ještě skvělá věc, je, že v roce 2017 jsme začali dlouhodobou studii s těmato transgenníma prasatama a po jednorázové aplikace do mozku, tak vlastně i 5 až 6 let prostě až doteď prostě pořád stanovujeme vlastně koncentraci mutovaného Huntingtonu v cerebrospinální tekutině a zjistili jsme, že prostě ta koncentrace je pořád snížena, takže ten efekt ty genové terapie by prostě tam měl pořád přetrvávat. Okrem té linie, které jsem vzpomenul, je prostě máme, disponujeme další linii, to je Knokinem modelem pro tuhle tu nemoc. Podobně jako u toho předcházejícího prasátka, tak je ta skvělá věc, že ta neurodegenerace není jako kdyby u lidí přítomná, což samozřejmě nikdo neočekával, ale prostě je to tak. Ale prostě je to skvělá věc prostě pro testování genové terapie, či už pro firmu Takeda, ale pro firmu Vectory, která proběhla. A byly to skvělé studie a prostě přinesly hodnotné výsledky. Dalšími prostě jako kdyby onemocněními, které se prostě zabýváme v naší laboratoři, jsou retinopatie. Začínali jsme s věkem podmíněnou makulární degenerací a její léčby pomocí testování léčby jako buněčné terapie pomocí nosičů, které byly syntetizovány na Ústavu makromolekulární chemie. Ta spolupráce probíhá dodnes a ty experimenty takisto a přinesly taky skvělé výsledky. Co se nám povedlo, teda povedlo našemu třeba zootechnikovi, tak bylo to, že prostě disponujeme momentálně prasečím modelem pro Usher syndrom. Je to prostě vážné onemocnění, kdy prostě se rodí děti prostě s tím, že mají porušenou rovnováhu a neslyší, protože mají narušené vláskové buňky ve vnitřním uchu, ale takisto dochází k degeneraci retinálních buněk a neurositnice. A tyhle ty prasatka, které prostě máme prostě momentálně v Liběchově, vlastně jsou fenotypicky podobné prostě tomu onemocnění lidí, takže mají narušený ten balans, prostě mají narušenou prostě jako kdyby ten sluch a postupně asi dojde k zhoršování zraku, zatím to ještě není úplně prokázáno. Je skvělé, že prostě momentálně taky testujeme prostě genovou terapii pro tuhle tu nemoc na těchto mini prasátkách. Co je další, co se nám povedlo, je vytvoření prostě pro nejčastější monogenetické prostě onemocnění retiny. U lidí je to vytvoření modelu Stuttgartovy choroby. Je prostě tam mutace prostě ve membránovém proteinu ABC4, transportéru ATP a dochází k hromadění metabolitu vitaminu A v oku. Teďka se nám narodila prostě v srpnu salátka homozygotní a předpokládáme, že ten fenotyp bude podobný jako u lidí a budeme moct otestovat nějakou tu genovou terapii. Co byla skvělá práce s panem profesorem Marshallem ze San Diego a co se nám povedlo na našem ústave a na konečně naší laboratorii je to, že se vyvinul vlastně nový způsob aplikace genové alebo buněčné alebo či už jiný prostě terapie a to je supiální terapie. Představte si, že okolo míchy je prostě tenká membrána piamater a při aplikaci tyhle ty genové terapie pro tuhle na rozdíl od intraparenchymální aplikace přímo do tkání dochází k tomu, že
třeba konkrétně u té míchy, že nedochází jenom k transdukci jenom sivý hmoty, ale i všech axonů, které procházejí v tom místě ty aplikace, což vlastně je to jako kdyby atraumatické podání, dokáže prostě se transdukovat všechny ty, je tam menší spotřeba vektorů a je tam skvělá biodistribuce ty genové terapie. To se vlastně prokázalo tím, že se použili v ALS prostě transgenní myši pro amyotrofickou laterální sklerozu, kde při dvojí aplikaci jenom jedny supiální injekci v oblasti krční a lumbální míchy došlo k zastavení progrese ty nemoci, jako kdyby když nastoupila nebo prevenci ty nemoci. Takže vyšlo to prostě v článku a momentálně ten patent pro tu genovou terapii byl poskytnut, teda licencován firmě Aviadobio, která se snaží to dostat tuhle genovou terapii, prostě teda tenhle ten způsob aplikace genové terapie do kliniky, takže budou probíhat klinické zkoušky na pacientu a dochází momentálně k zaškolení chirurgů. V neposlední řadě spolupracujeme s, jak jsem říkal, s předníma prostě gastroenterologama nebo chirurgama a vytvořili jsme prostě prasečí model pro komplikaci u pacientů s IBD, konkrétně s Crohnovou nemocí. A na tomhle tom prostě skvělým modelu, který se může použít jednak pro výcvik prostě endoskopistů nebo pro testování nějaké terapie, tak momentálně probíhá projekt od Agentury pro zdravotnický výzkum a testujeme zavádění do téhle anastomozy stentu od firmy LACS, takže taky podpora prostě české firmy. V tomhle projektu, co chci teda jako vyzvednout, co už říkal i Lukáš, alebo předtím pan doktor Kopecký, je prostě to, že vlastně byla to skvělá spolupráce a provedly se dvě studie na začátku roku 2020, kterým výsledkem byla prostě skvělá publikace a o to všechno prostě, to, co se u nás prostě na ústave prostě zavedlo, má strašnou velkou, prostě měl strašné velké úsilí prostě inženýr Josef Prchal, který už, jak říkal Lukáš, že už tady mezi náma, ale prostě on prostě se snaral o ty naše interní audity, alebo teda audity a prostě jsme si, ze začátku jsme o trochu se toho báli, ale vlastně byla ta skvělá věc a prostě zavedli jsme ty podmínky správné laboratorní praxi, takže jsme za to velice rádi i tomuhle programu. Tak vám děkuji za pozornost a předám zpátky slovo. Děkuji kolegům a ještě dovolte tady, abych dvě minuty na závěr tady věnoval tomu, co jsme vlastně dokázali přehledu. My jsme dokázali to, co jsme si předsevzali, zavedli jsme preklinické testy, měli jsme nějaké patenty, zejména to, co bych teda chtěl znovu zdůraznit, že jsme zavedli ten SLP režim, rozvinuli jsme infrastrukturu, měli jsme vědecké publikace a dosáhli jsme výrazného pokroku biomedicíně tím, že jsme zavedli některé metody, které u nás nebyly, zejména tu metabolomiku, bioinformatiku, jak o tom mluvil Tomáš Čajka. Máme teď tady něco, co můžeme nabízet do budoucna s těmi syntézami, to je pofiderní, ale ty další tři body platí. A co bych chtěl zdůraznit je, že během toho projektu jsme tedy zavezli něco, co bylo v Čechách ojedinělé a díky tomu se nám podařilo založit, byla to jedna z těch důležitých vlastně argumentů, proč založit Institut pro výzkum metabolických kardiovaskulárních onemocnění, protože máme co nabídnout klinikům a tady v této oblasti teď vlastně se dostáváme do oblasti metabolického výzkumu a výzkumu kardiovaskulárních onemocnění s těmi nejlepšími centry, které jsou v Čechách v této oblasti funkční. Teď na zapamatování, prosím si teda odneste to, že vzniklo Centrum preklinického testování, které je pořád schopné, konkurenceschopné a potřebujeme ho nějakým způsobem dále zaměstnat a že hledáme nové partnery a teď, aby to celé neusnulo, tak jsme vstoupili v jednání s tím Prague Bioclusterem, což je vlastně konsorcium jednak výzkumných teda jednotek, ale potom hlavně takových těch velkých investorů, kteří by snad mohli do Čech přinést ten žádaný posun, který, jak jsem říkal na začátku, tady chybí. Takže děkujeme mockrát Akademii za to, že tenhle ten program rozumně podpořila a vám děkuji za pozornost.